Tak Honzo, co očekáváš od odvety na horké půdě Kosova? No tak sám jsem zvědavý, jak k tomu domácí tým přistoupí, protože u nás hráli spíš za bezpečný obrany, vlastně jejich krajní obránci se vůbec nevysouvali, jenom minimálně a hrozili hlavně z breaku, takže uvidíme, s čím na nás přijdou v domácím prostředí, budeme připraveni na obě varianty. S čím půjdete do toho čtvrtečního utkání? No tak půjdeme do toho s tím, že už musíme prolomit, dá se říct, to naše střelecké trápení, protože máme po třech zápasech jeden gol, ten dal navíc vlastně stoper Hejdis, takže my v útoku a většina hráčů v těch ofenzivních už prostě musíme zabrat a dát nějaký goly. No. Tak Marku, na co jste v těch trénincích teď kladli největší důraz? Tak v tréningoch jsme se snažili hlavně zregenerovat, protože ty zápasy jsou v rychlém sledě a je krátký čas na nějaké analýzy, trénování, vysvětlování, takže určitě jsme snažili se zregenerovat kluci, aby se dali dokopy, hlavně fyzicky, potom samozřejmě pracujeme i na tom, aby se sklidnili a aby byli úspěšnější na superové polovice hřiště, takže dalo by se to povedať, či už video, alebo krátký trénink na hřišti nám posloužil to, aby jsme se trošičku zlepšili. Jsou všichni hráči po zdravotní stránce fit a 100% připraveni naskočit do utkání? Myslím si, že v tomto je to v pořádku a náš tým odchází skoro v plné síle proti superovi z druhého předkola, drity do Kosova, co se týká zdravotného stavu. Marku, děkujeme.